Hezký den, dámy a pánové, za společnost XTB vás zdraví Tomáš Cverna u dnešního komentáře, ve kterém se podíváme na výsledky čezu. Ty byly zveřejněny ve čtvrtek 21. března před otevřením pražského trhu, tedy pojďme na podrobnosti. Na úvod tady máme samozřejmě důležité upozornění, tedy disclaimer, který upozorňuje na rizika spojená s obchodováním. Věnujte mu tedy prosím pozornost. A nyní už máme před sebou výsledky za čtvrté čtvrtletí roku 2023. EBITDA byla v tomto období odhadována na 26 a půl miliardy, tedy došlo k překonání odhadů. Co se týká čistého zisku, tak ten byl projektován vlastně na 4 miliardy s tím, že v souvislosti, když se podíváme na ten očištěný čistý zisk, tak ten dosáhl 3 miliardy, přičemž ten klasický čistý zisk v souvislosti s vysokou daní z příjmu, tak byl zveřejněn na úrovni ztráty vlastně 200 milionů korun. Výsledky za celý fiskální rok už nám toho řeknou možná trošku více, kdy EBITDA byla očekávaná ve výši 121,36 miliardy, zveřejněna byla necelých 125, kdy došlo jednak k překonání odhadů, ale taky k překonání výhledu, který počítal v tom nejvyšším scénáři vlastně se 120 miliardami korun. Co se týká čistého zisku, tak ten byl významně ovlivněný daní z mimořádných zisků. Takzvaná Windfall Tax se podepsala na výsledcích hospodaření v nějakých 30 miliardách, takže čistý zisk dosáhl 29,6 miliardy, zatímco odhad byl necelých 36 miliard korun. Co se týká segmentu výroby a těžby, tak v zásadě nám rostla výkonnost výroby z jaderných zdrojů a to o 1,3 miliardy korun. To bylo dáno hlavně tedy výraznými pozitivními cenovými vlivy ve výši 14,1 miliardy korun. Pod tím si můžeme představit obecně vyšší realizační ceny elektřiny. Nicméně zapůsobil tady velmi významně odvod z nadměrných tržeb z výroby což bylo nějakých 8,6 miliardy do mínusu. A obecně ten odvod za celý rok činil 9,8 miliardy, zatímco odvod v roce, nebo za rok 2022, tak tam byl 1,2 miliardy korun. Vidíme pak, že výroba poklesla souhrně o 13% meziročně, zatímco těžba vzrostla o prakticky dvojnásobek. Nyní už máme tady před sebou výhled na portfolio, respektive na instalovaný výkon ve výrobě. Co se týká výroby, tak u obnovitelných zdrojů bylo v roce 2023 nebo byl zaznamenán nárůst o 0, 3 terawatt hodiny toho instalovaného výkonu a to hlavně díky pozitivním podmínkám v oblasti biomasy a byly taktéž nadměrné, nadměrně pozitivní hydrologické podmínky. Dále se za růstem nebo na růstu podílela i, i větrná energie v Německu. Ta největší složka jaderná tedy jaderné zdroje poklesly a to hlavně kvůli odstávkám jaderných elektráren, přesto se ta hodnota drží na těch rekordních nebo těch velmi vysokých hodnotách a to sice 30 terawatt hodinách. Co se týká výhledů, tak v zásadě pro jaderné zdroje tak ten je negativní a to z toho důvodu, že se opět počítá s nějakými odstávkami, tedy ten zásadní vliv je harmonogram odstávek a zase na druhou stranu hraje proti tomu pozitivní vliv a to znamená navýšení vlastně dosažitelného výkonu v jaderné elektrárně Dukovany. Co se týká pak obnovitelných zdrojů, tak tady se počítá za rok 2024 s meziročním nárůstem a a to hlavně díky solární energii v rámci České republiky a Německa, větrných elektráren ve Francii a nárůstu biomasy v Polsku. Tady už máme pak výrobu, z elektřiny, pardon, výrobu elektřiny z uhlí a ze zemního plynu. Meziročně pokles výroby ze zemního plynu, hlavně kvůli nižší výrobě v počeradech, počerady 2, a tedy v zásadě v důsledku vývoje cen komodit, které klesaly, to znamená, že ta výroba nebyla rentabilní. Dále pokles výroby, uhlí, výroby z uhlí v Polsku o 60 terawatt hodiny a taky výroby z uhlí v České republice o jeden a půl hodiny a to hlavně kvůli těm tržním vlivům, těm oslabujícím cenám komodit. Co se týká výhledu, tak ten je negativní. Co se týká samozřejmě výroby ze zemního plynu, tak ta by měla být flat, to znamená víceméně beze změny, nicméně zatím očekávaným poklesem se bude opět vyvíjet, respektive bude se na něm podílet výroba z uhlí v České republice, která bude reflektovat tržní podmínky, to znamená, Očekává se, že se ta situace nezlepší a to víceméně koreluje s tím, že se neočekává nějaký významný nárůst cen komodit, jako tomu bylo v roce 2022. Nyní máme před sebou už poměrně zajímavou tabulku, která ukazuje v té levé části prodanou elektřinu v terawatt hodinách. Tady toto přináší velmi důležité implikace pak do výhledu společnosti, kdy vlastně vidíme, že aktuálně je podíl zajištěné výroby k dní 29. února, tak na rok 2025 65 To znamená, že ta otevřená pozice, kterou budou ovlivňovat ty následující měsíce vývoje cen na komoditních a energetických trzích, tak ta pozice je poměrně velká tedy 35% na rok 2024 je prodáno 95%, takže ještě stále relativně vysoké ceny elektřiny na burze tak mohou podporovat právě výkonnost příjmy, příjmy Česu. To vlastně vidíme v tom kroužku, kdy Vlastně ta realizovaná, nebo prodejní cena elektřiny je někde kolem průměru 129 euro za megawatt hodinu v roce 2024. V příštím roce by to mělo být o 4 euro na megawatt hodinu méně. Na rok 2026 je pak ta hodnota nějakých 107, s tím, že ty tržní podmínky byly reflektovány vlastně v tom srovnání, když bychom se podívali na výsledkový report za třetí kvartál, kdy vlastně ta prodejní cena elektřiny poklesla víceméně o, o jedno euro na megawatt hodinu v rámci toho horizontu do roku 2026. Velmi důležité jsou pro ČES i kontrahované emisní povolenky, kdy vidíme, že na rok 2024 jsou započítány i nevyužité emisní povolenky na výrobu za rok 2023, to znamená, ta cena činí nějakých 78 euro na roky 2025 a 2026 je pak ta cena někde kolem 96-97 eur. Management zveřejnil taktéž výhled EBITDA a čistého zisku na letošní rok. Nutno ještě zmínit, že byla zveřejněna, nebo byl zveřejněn i odhad dividendy za Rok 2023, který by měl dosáhnout 39 až 52 korun na akci podle platné dividendové politiky, to znamená výplaty 60 až 80 čistého zisku. Pokud bychom se dočkali proti návrhu ze strany ministerstva financí na vyplatu 100% čistého zisku nebo 100% čistého zisku, což si myslím, že by mohlo přijít, tak by dividenda mohla činit až 64 korun na akci. Nicméně k tomu zmiňovanému výhledu, ten reflektuje vyšší realizační ceny elektřiny a taktéž obecně vyšší dodávky z výroby, ve výši nebo v rozmezí 41 až 42 terawatt hodin. V zásadě, co se týká těch finančních cílů, tak eBITDA ponechá na 115 až 120 miliard korun, zatímco čistý zisk, tak tady byl výhled snížen na 25 až 30 miliard korun. Velmi důležité je ale to, že. Daň z neočekávaných zisků bude pro rok 2024 zachována. To znamená, že Čes podle odhadu může odvést na této dani dalších 20 až 30 miliard korun, což je hodnota velmi podobná té z roku 2023. Takže tam je ten dopad do hospodaření velmi významný. Nicméně uvidíme, jak se to podaří vyřešit s rokem 2026, jestli, pardon, 2025, zdali bude Winfoltex zrušená či nikoliv. Nyní máme před sebou ještě vývoj cen akcí, které od posledního výsledkového reportu, který byl na začátku listopadu, tak odepsali více než 10%, s tím, že velmi významně se na poklesu té ceny podílela právě zpráva o tom, že by Winfoltex měla být pro letošní rok zachována, což trh reflektoval tedy to snížení čistého zisku o 20 až 30 miliard korun, tak je v trhu započítáno. To je tedy z mé strany vše. Já děkuji za sledování dnešního komentáře. Pokud se vám naše tvorba líbí, klikněte prosím na like, případně na odběr a u nějakého dalšího videa se s vámi budu těšit opět na viděnou.